Program 13. kola kuželkářské interligy nabídl mezinárodní souboj. Do České Třebové přijeli hráči kuželkářského klubu Interu Bratislava. Favoritem střetnutí byli domácí, kteří se pohybovali v horních patrech tabulky. Naopak hosté okupovali předposlední příčku. V kuželně v Kozlovské ulici v České Třebové se utkala domácí Lokomotiva v modrém s mužstvem Interu Bratislava ve žlutém. Přestože se jednalo o zápas mezi českým a slovenským týmem, na hrací ploše se potkali staří známí. Týden zpátky už jsme si SMSky psali, že budeme proti sobě hrát. Vlastně Inter psal sestavu proti nám, tudíž se napsal na mě. My tým, že tu máme mladých chalanů, tak jsme to postavili tak, aby se vybláznili, že nech ukážu, čo je v nich a čo mají, a zatím to vyzerá, že celkom dobré. Mnohem lépe než celkem dobře se v utkání vedlo Ondřeji Topičovi, který schodil 657 kuželek. Nejenže dosáhl nejlepšího výkonu zápasu, ale vyhrál i již zmiňovaný soukromý duel. V letošní sezóně je to můj zatím nejvyšší výkon. Zrovna je taková kuriozitka, jsem to nahrál proti svému dlouholetému kamarádovi ze Slovenska. Hosté z Bratislavy se v průběhu souboje dostali do ztráty, ale neskládali zbraně. Kolkareň je připravena velmi dobré, chalani robí, co můžu, připravili se dobré a no, zápas je zatím vyrovnaný, uvidíme na posledné dráhe, že doufám, že vyhráme. Vyslanci slovenské kuželkářské školy se nakonec bodů nedočkali. Té je Lokomotiva Česká Třebová přehrála KK Inter Bratislava 6-2. Po 13 odehraných kolech patří hráčům z města s kohoutem ve znaku třetí místo v tabulce.